Dobré ráno, diváci, a jde se zase natáčet. No, někdo zas čuká, vole, dej pokoj. Ty prsi, zasrana, otevři! Ty vole, čukuš, nečukej, já ti no napálím, ty vole. Tohle asi moc slabý. Darec, bráško, sorry za ty dveře, jo, ale jde se natáčet. Se natáčet, nejdu natáčet, mám hlap. Papej, abychom už mohli natáčet, dělej! Rychlej, papej, Okej, no, ale co natáčíme? Taky nevím, nechceš něco dneska vymyslet ty, já furt vymýšlím. Můžu zkusit nějaký challenge jako fyzik. Čau to lidi, já jsem jmenu Fili a vítejte! Dvoje, dobrý, vodu, vod! Seru, kámo, na fyzio nemám. A už vím, co natáčet, kámo, to bude views. Čau, ty krysy z paneláku, já jsem Filip a jsem uklízeč, ne uklízeč. Bofofo, Filipínky. A lidi, já jsem tak bohatý, že jsem si dneska, vole, z prdele koupil tady auto, vole. Kurva, jsem tak bohatý, že jsem si dneska jen tak z prdele koupil koně. Pokud někdo z vás youtuberů máte problém, tak pojďte do ringu, ne, stej 13. Je to stej 12. Sorry, stej 12. Vláďa, Rady, Soko. Datel. To jsem asi neměl říkat, tak chtěl bych se vám všem ze srdce omluvit. Hlavně tobě, Vláďo. Stej, Sokol. Datel. Chtěl bych se vám moc omluvit. Hovno! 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 Come on!